Dobrý večer, dámy a pánové, milé děti. Chtěla bych vám dnes představit naši práci v laboratoři, která souvisí s letošním tématem Noci vědců, člověk a robot. Omlouvám se, že jsou slajdy v angličtině, ale v naší skupině máme mnoho cizinců a můj kolega, který prezentaci připravoval, nemluví dobře česky. Původ slova robot pochází z českého slova robota, čímž byla v minulosti označována povinná služba sedláků a rolníků pro jejich pány. V roce 1921 použil slovo robot Karel Čapek ve hře RUR pro umělé dělníky, kteří měli vykonávat lidskou práci. Toto slovo, jak možná víte, mu poradil jeho bratr Josef Čapek. Robotika je mezioborová věda na pomezí počítačových věd a inženýrství a zahrnuje jak design, konstrukci, provoz, tak využití robotů. V laboratořích nepracujeme s takzvanými humanoidními roboty, jako je ten na obrázku vlevo, kteří budou možná jednou pomáhat v nemocnicích, restauracích nebo supermarketech, ale používáme přístroje, které dokáží splnit požadovaný úkol tak, jak my chceme. Když vše běží tak, jak má, není potřeba do procesu nějak zasahovat. V naší pracovní skupině se zabýváme automatizací analytických metod. Používáme spíše jednodušší principy automatizace než sofistikované inteligentní roboty, jako jsou například ukazovány v sci-fi filmech. V následujících slajdech vysvětlím pohled na robotiku ve spojení s automatizací laboratorní práce, tak jak ji používáme v naší laboratoři. Pro pochopení, na co můžeme robotiku v laboratoři použít a z čeho se skládá naše práce, musíme vědět, co se děje mezi otázkou, co je ve vzorku a kolik toho máme, a konečnými výsledky. To nazýváme analytický proces, zahrnující mnoho různých kroků. První je tzv. Sampling, sběr vzorků. Představte si otázku od farmáře, který chce vědět, jestli je v jeho půdě dostatek železa pro pěstování kvalitních brambor. Sběr vzorků můžeme provádět pomocí nějakého vrtacího nástroje. Otázka je ale, jak hluboko máme kopat, jak často, kde přesně, jestli na kraji pole nebo uprostřed, se zelení nebo bez. Je zde hodně otázek, kdy každá může ovlivnit výsledek. To není možné automatizovat a potřebujeme lidský mozek, abychom se ptali na správné otázky, které nás dovedou k výsledku a umožní dát farmáři správnou odpověď na jeho otázku, která mu pomůže. V dalším kroku už můžeme použít přístroje na sušení vzorku, rozpuštění nebo mletí, ale nazvali byste vaši ledničku, troubu nebo mixér jako druh robotiky? Nakonec jsou to přístroje, které usnadňovaly práci už na začátku minulého století. Pro vážení vzorku, držení mlýnku, plnění sušičky stále potřebujeme lidskou sílu, ale už i roboti nebo analyzátory dokáží automatizovat některé z těchto úkolů. Dalším krokem je příprava vzorku a jeho analýza. Abychom mohli vzorek měřit pomocí přístrojů, musíme ho nejprve zbavit všeho nepotřebného materiálu. Látka, kterou chceme změřit, se nazývá analyt a často ho musíme ještě i zakoncentrovat, abychom ho byli schopni změřit na analytickém přístroji, protože jeho koncentrace ve vzorku můžou být velmi malé. Při studiu klimatických změn se můžeme například zajímat o tak nízké koncentrace železa v mořské vodě, jako kdybychom rozpustili českou korunu v plaveckém bazénu. A i tato koncentrace může rozhodovat o tom, jestli některá řasa bude růst v oceánu a konzumovat oxid uhličitý nebo ne. Řasy hojně rostou na pobřeží Afriky, kde vítr unáší částice písku ze Sahary do oceánu se železem, který je jeho součástí. Někdy musíme ze vzorku odstranit všechny jeho součásti, které by rušily analýzu vybraného analytu. Nemůžeme například nastříknout vzorek mléka do vysoce sofistikovaných analytických přístrojů, protože by se mohly rozbít nebo ucpat a museli by se dlouze čistit a opravovat, což stojí hodně peněz. Takže musíme nejprve mléko zbavit všech proteinů před nástřikem vzorku, například pro stanovení antibiotik, které jsou podávané kravám. Tento proces můžeme automatizovat s použitím pump, ventilů a robotizace. Konečně analýza vzorku je proces, kde můžeme použít robotiku a často to tak opravdu je, protože mnoho analytických přístrojů používá roboty pro vlastní analýzu nebo míchání roztoků. Na levé straně můžete vidět tzv. Autosampler, který se používá pro nástřik vzorku do přístroje, jako je například plynový chromatograf, který odděluje těkavé látky od sebe, například různá organická rozpouštědla. Na druhé straně je PCR robot, který se v dnešní době hodně využívá pro analýzu vzorku na koronavirus. V obou případech robotika je hlavně o přenosu malých objemů vzorků a činidel a ohřevu nebo třepání nádobek se vzorkem. V naší skupině se snažíme přispět svým dílem novými nápady a možnostmi automatizace jak přípravy vzorku, tak vlastní analýzy pomocí nových přístrojů a metod. Z toho si také můžete odnést, že věda není jenom o tom najít nový život na planetě nebo rozumět všem procesům kolem nás, ale také prezentovat nové nápady, kdy pak ty nejlepší jsou vybrány dalšími lidmi nebo společnostmi a přetvoří se na komerčně dostupný produkt nebo řešení nějakého problému. Můžeme se shodnout na tom, že pro rozhodování potřebujeme použít lidský mozek, například jestli je výsledek měření dobrý nebo špatný, pro porovnání hodnot s předpisy nebo pro navrhnutí vhodných opatření pro zlepšení procesu na základě výsledků. Nicméně počítače nám pomáhají v rozhodování. Často technické procesy běží automaticky a potřebují jen čas od času dohled pracovníka. Můžeme se tedy zeptat, může být inteligentní program už zahrnut do robotiky, nebo chceme vidět hmatatelný stroj? Špatná interpretace výsledků může vést ke katastrofám, jako byla ta ve Fukušimě. Takže dáváme přednost kontroly důležitých procesů člověkem s přirozenou inteligencí před strojem, který pouze vykonává rutinní postupy. Takže když chceme použít robotiku, nebo obecněji řečeno přístroje v analytické laboratoři, chceme, aby splnili určitý úkol. Jinými slovy, chceme, aby byl určitý proces automatizovaný. Tyto procesy jsou většinou pomalé, ale velmi jednoduché, jako například přenos kapaliny z jedné nádoby do druhé. Často chceme po přístrojích věci, které nemusí být nějak inteligentní, jen lehce opakovatelné. Mnoho kroků stále vyžaduje lidskou interakci, jako doplňování činidel nebo pipetovacích špiček, a také se mnoho času investuje do tréninku robota nebo programování přístroje, aby fungoval tak, jak má. Proto je automatizace zajímavá hlavně pro laboratoře analyzující mnoho vzorků za den nebo speciální analytické problémy a ve výzkumu. Na tomto videu je příklad plné automatizace, kdy robot pracuje sám v laboratoři během noci, přenáší vzorky, nastřikuje je do přístroje, připravuje a tak dále. Aby to takto fungovalo, je samozřejmě zapotřebí dlouhého vývoje a tréninku a tito roboti také nebudou zrovna nejlevnější. Nicméně jsou tisíckrát rychlejší než lidé a to není špatné, že? Kromě toho, že jsou roboti menší a rychlejší, můžeme je také využít tam, kde sami nechceme pracovat. Například s radioaktivními nebo explozivními materiály v extrémních teplotách nebo pod vodou. Zde můžete vidět digestoř, která nasává vzduch, takže jakékoliv toxické výpary nemůžou uniknout ven. Vevnitř vidíte dvě robotické paže, které pracují a jsou pokryty plastem na ochranu kovových částí před korozí způsobenou kyselinami. Vidíte tam značku kyselin, takže tam pravděpodobně smíchávají pevný vzorek, například půdy, s kyselinou, do které se extrahují těžké kovy a můžou být tak stanoveny. Pro automatizaci jsou zajímavé procesy, které nemůžeme provádět ručně, nebo aspoň ne tak dobře, jako je potřeba. Například můžeme pak měřit množství živin v odpadních vodách nebo glukózu v bioreaktorech každých 5 minut celý týden bez přestání, jen musíme doplnit činidla a zkontrolovat data. Dalším příkladem můžou být reakce, které vyzařují světlo. Určitě jste někdy viděli světlušky, tak přesně světlo, které vyzařují, je z chemické reakce. My můžeme využít podobné reakce a měřit světlo, které se vyzařuje v případě, že náš vzorek obsahuje látku, která tuto reakci zesiluje. Nicméně tyto reakce jsou velmi rychlé a musíme smíchat všechny roztoky dohromady velmi dobře a okamžitě měřit během 1 sekundy a po tmě. Takže to není v lidských silách dělat tuto práci v naprosté tmě, pokaždé úplně stejně a správně, tak, abychom z toho mohli vyvodit závěry o vzorku. Pro řešení tohoto problému můžeme použít tzv. Průtokové techniky. Ty kombinují hadičky, pumpy a ventily, případně i autosampler obsahující vzorky a činidla. Z těchto komponent pak můžeme sestavit přístroj, který je schopný tento úkol splnit. Tyto součástky můžeme uspořádat různými způsoby a ovládat je pomocí počítače. Například takovým způsobem, že pumpa, jak je zde ukázáno, nasává vzorek a činidlo a následně pumpa je směrem do detektoru. Cestou se oba komponenty mísí a reagují spolu za vzniku například barevného produktu, který se v detektoru změří. Můžeme zde použít pouze malé množství vzorku a činidla, i méně než 1 ml, takže se vytvoří málo odpadu a reakce může být opakována stále dokola a stále stejně. Další možností uspořádání součástek může být jako na obrázku. Později ukážu, k čemu může být takovýto systém použit. Je důležité zmínit, že takovýto systém nemusí být vůbec drahý, takže můžeme automatizovat proces za relativně málo peněz a nepotřebujeme k tomu sofistikované roboty. Tyto menší komerčně dostupné už použité zařízení můžeme koupit i na eBay za méně než 5 000 korun. Nedávno byl publikovaný článek ve vědeckém časopise nazvaný volně přeloženo Úsvit automatických laboratoří, který pojednává o tom, že automatizace a robotika jsou čím dál více uplatňovány v laboratořích. Z tohoto článku vám ukážu časovou osu, kde můžete vidět některé techniky, které se nám zdají moderní, ale už tu jsou docela dlouhou dobu. Označenými technikami se budu zabývat na dalších 2 slajdech. První je technika, která umožňuje automatizaci chemických reakcí bez použití počítače, a druhá je náš milovaný mobilní telefon, který můžeme použít jako mobilní počítač. Zde můžete vidět pravděpodobně nejstarší analyzátor z roku 1957, který byl použit švédským profesorem k automatizaci barevné reakce pro měření ureji v moči. To je důležitý klinický parametr pro stanovení funkce ledvin a jater. V nemocnici se nashromáždí velké množství vzorků za den, a když můžete měřit více než 60 vzorků za hodinu, je to velká výhoda. Nevidíte žádný počítač? Proč? Protože v té době žádný nebyl, alespoň ne pro účely mimo armádu. Použil pouze pumpu s několika hadičkami a enzym, který přeměnil ureu na amoniak. Membrána pak ho separovala od vzorku. Amoniak pak reagoval s činidlem na barevný produkt a byl měřen. Dnes tyto analyzátory vypadají asi takto, ale princip je víceméně pořád stejný. Tyto analyzátory vlastně stále skvěle pracují každý den, například měří glukózu v krvi, cholesterol nebo obsah soli. Dnes se vědci snaží o zmenšování analyzátorů, pořád pracují na stejném principu, ale nyní jsou pumpy ovládané počítačem, zde pomocí mobilního telefonu. Tím, že je celý systém přenosný, můžeme provádět analýzu přímo na místě odběru vzorku, nebo můžete poslat analyzér na dno oceánu a sledovat, co se tam děje, nebo použít analyzátor na palubě lodi a vytvořit tak koncentrační mapu oceánu pro daný prvek. Takto získané výsledky nám pak pomohou například porozumět změnám klimatu na Zemi. Zde vidíte 2 příklady použití takovýchto přenosných systémů založených na počítačem řízeném průtoku. Není potřeba, abyste věděli do detailu, jak takovýto systém funguje, ale jak můžete vidět na obrázku, celý systém se skládá pouze z hadiček, ventilů, pump a zásobníků činidel. Takže je velký zhruba jako krabice od bot. Nahoře je analyzér, který byl použit v Severním moři a při ústí Labe do moře pro měření fosfátu na palubě lodi každých 20 sekund. Tyto data nám poskytly lepší porozumění, odkud tyto živiny, které podporují růst řas, přichází do moře. Můžete vidět, že u pobřeží je koncentrace mnohem vyšší, protože se tam dostává odpadní voda nebo hnojivo z polí. Dole je obrázek analyzátoru, který byl použit pro měření rtuti v Labi na hranici mezi bývalým východním a západním Německem. Jak jistě víte, rtuť je vysoce jedovatý kov a váže se v půdě a na sediment řeky. Zdroj rtuti pravděpodobně pocházel z průmyslu ve východním Německu a ještě dnes rtuť můžeme najít v říčním sedimentu. Pokaždý, když projede loď, vidíte špičku koncentrace. A jak se zvedne sediment, tak tato koncentrace zůstává navýšená další 1 až 2 hodiny. Zde můžete vidět, jak může být využitá robotická paže k automatizaci analýz, ale jen v případě, že položíme vzorek na správné místo na stole, takže je určitá míra lidské interakce stále nezbytná. Robotická paže bere vzorek, Přidává do něj různá činidla, vkládá ho do inkubační nádoby pro zrychlení reakce a přinese vzorek k analytickému přístroji, kde je do něj nastříknut a měření může začít. Už jsme viděli některé přístupy k automatizaci laboratorní práce. Zde jsou tedy zvýrazněné průtokové techniky, autosamplery a robotické paže. Dále jsou tu čipy, miniaturizované systémy, například pro PCR roboty. A někteří z vás si možná musí měřit obsah cukru v krvi, tak tady nahoře je takovýto automatický analyzátor zobrazen. Teď bych vám ráda ukázala na dvou příkladech techniku, kterou hodně používáme v laboratoři my. Znovu zde vidíte počítačem řízenou pístovou pumpu a tato technika se nazývá Lab InSyringe, volně přeloženo laboratoř ve stříkačce, protože ta pumpa vypadá jako stříkačka. A je založená na promísení všech potřebných roztoků uvnitř této skleněné pumpy a to má několik výhod, kdy tato pumpa je vždy uzavřená, ale jedním otvorem můžeme přidávat další kapolinu, protože díky pohyblivému pístu může být objem změněn. Takže s jedním takovýmto zařízením můžeme automatizovat různé laboratorní procesy, hlavně v přípravě vzorku. Příkladem můžou být dvě metody, které zajišťují, že analyt, který chceme měřit, bude dostatečně zakoncentrovaný a přečištěný od všech ostatních látek, které by nám rušily analýzu. První z nich je založená na skutečnosti, že některá organická rozpouštědla jsou místitelné s vodou, ale po přidání soli se z vodné vrstvy oddělují. Takže můžeme například přidat takovéto rozpouštědlo do našeho vzorku, přidat dostatek soli a počkat, až se nám oddělí dvě fáze. Když je náš analyt lépe rozpustný v použitém organickém rozpouštědle, můžeme tak extrahovat analyt ze vzorku a ve spodní vrstvě vzorku zůstanou další látky, které analyzovat nechceme, jako proteiny, cukry nebo pevné částice, zatímco rozpouštědlo obsahující analyt je relativně čisté. Takto připravený vzorek pak můžeme nastříknout do analytického přístroje. Na obrázku vpravo můžete vidět, co se stane, když přidáme vysoce koncentrovaný solný roztok do směsi vodného roztoku a organického rozpouštědla. Čím více soli použijeme, tím se nám obě fáze lépe rozdělí. Přidáním barviva pak vidíme, že v odměrném válci 2 a 3 je stále část barviva ve spodní vrstvě. A tímto způsobem pak můžeme určit, kolik soli bude pro náš experiment nejlepší. Tento systém už jsem vám ukazovala na začátku a můžete zde vidět, že jsme použili autosampler pro nasátí všech roztoků, které potřebujeme, jako je organické rozpouštědlo, vzorek a roztok soli do prázdné pístové pumpy. Ta byla obrácená vzhůru nohama, což mělo výhodu například v tom, že jsme mohli pumpu celou vyprázdnit. Pro smísení všech komponent jsme dovnitř vložili magnetické míchadlo a po celé proceduře jsme mohli extrakt přímo nastříknout do analytického přístroje, v tomto případě kapalinové chromatografie. Zde je ukázka, jak jsme to s tím mícháním přesně udělali. Měli jsme připevněný magnet na motorku hned vedle pumpy, takže když se magnet točil, roztočilo se i míchadlo uvnitř. Zde můžete vidět, jak jsme postupně přidávali všechny části. Vzorek, rozpouštědlo a koncentrovaný solný roztok. A vše bylo nepřetržitě promícháváno. A vidíte také, že když jsme zastavili míchání, malé kapičky rozpouštědla vstoupají vzhůru. Tyto kapky obsahují náš analyt, protože jsou v nich lépe rozpustné než ve vodném roztoku. A tento systém jsme použili pro extrakci antibiotik v moči. A zde vidíte, jak vypadá záznam analýzy extraktu, kde byl celý proces automatizován. Než celý systém začal fungovat tak, jak má, museli jsme pořádně prostudovat všechny parametry, které ovlivňují výsledek a najít správnou kombinaci, například vhodný objem soli, organického činidla a jejich druh. Zde můžete vidět výsledky takovýchto studií parametrů. V druhém případě nás napadlo studovat, jestli je možné vytvořit uvnitř pístové pumpy kapičku, která by visela ve vzduchu nad vzorkem a bylo by možné náš analyt do ní extrahovat. Tato extrakční metoda se nazývá mikroextrakce do jedné kapky a je zajímavá pro analyty, které jsou těkavé a můžeme je oddělit od zbytku vzorku. Vytvoříme kapičku za pomocí malé stříkačky a necháme ji viset nad vzorkem 1 až 10 minut. Při manuálním provedení bychom pak kapičku nastříkli přímo do drahého analytického přístroje. V našem případě jsme ale chtěli měřit analyt přímo v kapce během extrakce a vyvinout tak metodu jednodušší a levnější. Jako analyt jsme vybrali amoniak, který je hlavní těkavá a biodostupná dusíkatá sloučenina v ekosystému. Použili jsme velmi jednoduchou reakci za pomocí indikátoru, což je látka, která mění barvu v závislosti na různém pH, kyselém nebo zásaditém. Dole na obrázku pak vidíte sloučeninu nazvanou bromotymolová modř, kterou jsme použili. Amoniakální plyn reaguje zásaditě a mění zelenou kapku na modrou, a to se děje mnohem rychleji, když vzorek obsahuje více amoniaku. Proto jsme mohli použít rychlost barevné změny pro výpočet koncentrace amoniaku i v uměrně špinavém vzorku. Zde můžete vidět celý postup. Nejprve jsme nasáli vzorek, na obrázku je žlutě, a pak trochu hydroxidu sodného, který přetvoří amoniak do těkavé formy, která se dále vypařuje do plynné části. Dále jsme vytvořili kapičku indikátoru, která je nejprve zelená a postupem času modrá tím, jak zachytává molekuly amoniaku během 2 až 3 minut. Nakonec jsme pumpu vyprázdnili a umyli pro další analýzu. Také jsme použili magnetické míchadlo jako v předchozím případě. Tak to vypadá celkově systém, který jsme použili. Všechny části vpravo slouží pouze k vytvoření kapky a k nasátí všech činidel a vzorku. Z pumpy nalevo se pak odehrává celá procedura. S indikátorem jsme museli manipulovat opatrně, protože může změnit barvu i v přítomnosti oxidu uhličitého nebo amoniakem, který se vylučuje například z potu. Takže lidi, kteří chodí do posilovny, určitě vědí, o čem mluvím. Na těchto fotkách můžete vidět celý proces a také krásně můžete vidět barevnou změnu kapky. Nakonec jsme použili fluorescenční barvivo, abychom mohli studovat velikost kapky a způsoby, jakými světlo prochází skrz kapku v závislosti na její velikosti. Abychom mohli změnu barvy měřit, nejen vidět vlastním okem, museli jsme nechat kapkou procházet světlo a můžete vidět, že při použití 14 až 18 mikrolitrů jsme vytvořili pěknou kapku, skrz které světlo procházelo rovně. Toto byl nejdůležitější parametr, který jsme museli zoptimalizovat, ale stálo to za to, protože nakonec metoda pěkně fungovala. Jestli vás toto téma více zajímá, k dispozici máme také několik videí na YouTube, které najdete pod názvem InSyringe. Nakonec bych vám ráda představila naši instituci, což je Farmaceutická fakulta Univerzity Karlovy, která sídlí v Hradci Králové. Hradec leží asi 100 km východně od Prahy a naše fakulta se rozkládá na 3 místech, které ukážu na dalším slajdu. Kolegové z katedry sociální a klinické farmacie se také starají o České farmaceutické muzeum v Kuksu, kde se můžete dostat z Hradce po krásné cyklostezce kolem Labe. Je to pěkné místo na výlet a najdete tam expozici plnou historických lékáren. Na fotkách vidíte hlavní budovu naší fakulty i z ptačí perspektivy, botanickou zahradu se skleníkem, kde se studenti učí poznávat léčivé rostliny. Na jaře si tam můžete udělat zadarmo krásnou procházku a obdivovat zajímavé léčivé rostliny. Také jsme v procesu stavby nového kampusu, zatím je hotová první budova a brzy přibudou další. Do jedné z nich se pak přestěhuje i celá naše fakulta. Kampus bude společný také pro Lékařskou fakultu Karlovy univerzity, která také sídlí v Hradci Králové, a kampus se příhodně nachází hned vedle fakultní nemocnice. Zde jsou shrnuta základní data o naší fakultě. Máme zde mnoho různých výzkumných skupin a kateder. Na naší katedře analytické chemie vyvíjíme nové metody pro stanovení léčiv, zatímco na jiných katedrách se zaměřují například na objevování nových sloučenin v přírodě, přípravou a přečištěním biologicky aktivních látek z rostlin, porozumění jejich způsobu účinku a metabolismu a odstranění z organismu, studium syntézy nových léčiv nebo optimalizace přípravy různých lékových forem a další témata týkající se farmaceutických věd. Kromě studijního oboru farmacie máme také druhý obor bioanalytická laboratorní diagnostika ve zdravotnictví, která je zaměřena více na analytickou část studia. Více informací naleznete na našich webových stránkách. Tady vidíte fotky z již zmíněného farmaceutického muzea, které sídlí v barokním hospitalu Kuks a je spravováno zaměstnanci naší fakulty. Muzeum můžete navštívit s komentovanou prohlídkou našich zaměstnanců nebo studentů a kromě historických lékáren, které tam uvidíte, tam budete moci vyzkoušet i práci lékárníka, například výrobu tabletek. V listopadu tam bývají také krásné vánoční trhy, bohužel letos byly zrušeny kvůli situaci, ale doufejme, že příští rok si tam už budete moci vychutnat horkou medovinu. Nakonec bych chtěla poděkovat organizátorům této akce, mým spolupracovníkům, kteří pomohli připravit prezentaci pro tuto příležitost a doufám, že jste si z této prezentace odnesli něco pozitivního, pro vás zajímavého a užitečného. Děkuji za pozornost. Na závěr je zde krásná fotka Hradce Králové, na pozadí jsou Krkonoše.